abyste zase hned rychle neodešli, tak ještě jsme si pro vás něco připravili. Tak. Jo. Veselé vánoční hody už to jednou byly, ale teď dáme ty veselé. Trojka je takový magický číslo. Do třetice teda poslední písničkou se s vámi rozloučíme a zároveň vám chceme všem popřát krásné prožití vánočních svátků, plné klidu, hodně dárků se stromečkem, vše nejlepší do nového roku a v podstatě se s dětmi uvidíme, jelikož se začíná 3. ve středu, tak to necháme až od 8. Nebudeme se s tím nějak, aby si ještě odpočinuli po Vánocích, jelikož jsme teď jeli opravdu až teda dur. Takže ještě jednou krásné Vánoce a určitě si s námi zaspívejte. Sláva už je